Anežka Žaludová, světově uznávaná osobnost, čestná předsedkyně České společnosti pro jakost a čestná členka Evropské organizace pro kvalitu, tedy dáma, která propůjčila své jméno té ceně, kterou právě teď budeme předávat. A tu každoročně dostává osobnost z České republiky, která se mimořádným způsobem zasloužila o rozvoj péče a kvalitu v naší zemi. Letos ji tedy přijde předat čestná předsedkyně České společnosti pro jakost Alena Plášková a předseda České společnosti pro jakost Miroslav Jedlička. Výborně, doprovodíme potleskem, ale ten větší asi bude patřit i vítězi, protože cenu Anežky Žaludové za rok 2013 získává Pavel Řezníček. Pavel Řezníček se 20 let věnuje lektorské činnosti, pravidelně přednáší na mezinárodních konferencích v rámci listopadu, měsíce kvality. V posledních letech se zaměřuje na management procesů a audity podle standardů automobilového průmyslu. Má rád dobré pivo, rád lyžuje a rád cestuje. A já mu teď rád předám opět také mikrofon, aby on měl šanci, nebo možná spíš přidržím, abyste se nemusel vzdávat těch cen, které jste dostal, ale i vás požádáme o pár slov. Děkuji za mikrofon a děkuji České společnosti pro jakost, že mě nominovala a že jsem tuhle cenu získal. Omlouvám se za hlas, nebo ve službách České společnosti pro jakost jsem hlas ztratil. A opravdu mě někdy dělá potíže mluvit, a zvláště v téhle slavnostní chvíli. A pak pracoval jsem 6, 8 možná let s paní doktorkou Žaludovou. Znám ji, vážím si ji a tím více se vážím ceny, kterou jsem dostal. Děkujeme a blahopřejeme. Blahopřejeme tedy Pavlu Řezníčkovi, který je nositelem ceny Anežky Žaludové, a za předání děkujeme Aleně Pláškové a Miroslavu Jedličkovi.